Hello there, tady je Harry Silar z Dámy hry CZ u dnešního videa. Dnes tu máme opět Minecraft. Ale není to naše survival série. Tu jsem se rozhodl, že přesunu jako streamovací sérii společně s Mentorylem. Pro ty z vás, co jste byli na sobotním streamu, mega streamu, který trval 4 hodiny, jste mohli zjistit, jsme tam už se dostali do nedru a takhle. Takže proto jsem se rozhodl, že já začnu novou Minecraft v podstatě sérii, nebo v podstatě nový survival. A zase se mi rozhodil okno, úžasný. Tak, spraveno. Tak, v podstatě novou survival sérii, která bude ale modovaná. Představuje se on Live modpack. Což je super, ale jeden z těch nejlepších modpacků, co jako za mě do Minecraftu. Za mě je nádherně zpracovaný, prostě bezproblémový modpack. Je na 1.12 a je tady vylepšení farmaření, dungeony, questy, PCček, prostě celkově více mobů, bude to v hubu a Note. Už jsem se tady připravoval svět, jsem nechal. Co je crafting? Protože tady máme velký možnosti, co dělat. Je tady toho fakt hodně a my jsme tady v tajze, jinak pokud byste slyšeli bušenější různé zvuky, za to se omlouvám, nebydlím prostě hold sám, tak máme tu čestku, poričky, co to bylo, srnka. Srnky nám spadl fur, jo. Tohle to tady mám, to je chunk protector, to si položit. To je na podstatě na zem a nebudou tam bouchat creepři a takovýhle věci. Tak. Se podíváme, hele vesnice. Journey mapa nám tady hnedka poznačila vesnici, tak se tam budeme podívat. Je to na nord. My to hrajeme na normál. To nebyl dobrý zmáčknout. Maker? Pak je to title screen. Já mám tady ten úžasný mod, že když vám to kršne, tak vás to hodí do menu. To je super věc. Tak to je ještě jedna věc, pokud byste si zdalo podle toho, že zívám. Pardon. Že zdívám takovýhle věci. Je to pravda, protože jsem jako video natáčeno v 8.03 ráno. S důvodem toho, že já jsme ve vesnici. Lidi. To není, co? Ne, není, to je mrtvá vesnice. A kuci. A naraz... Topr... Shit. Úžasný. Tak je dobrý. Na rozdíl od nových Minecraftů, tak tady v každém baráku nenajdete to. Bednu. Ale byla smůla jak prase, že jsem zapadl do toho, ale to bylo hold. No.
No to pak jde stabilně, jde zatím na nějakých 70-80 snků, což je nádherný číslo. Já mám rád, když Minecraft mě plnulé i s modem. To radši zadělám, když jsem jednoho dne. No, nevrátil, tak. Ovce, paniny, hory. Ježišmarja, tady to mod na čepice. Koukám na tu ovci. Má na hlavě přilbicu. Tak materiál postel, korpulný vodní krupáč, taky dobrý. Tak, materiál na postel máme, co to tohle vůvce má na polici. No, teďka hádám, že to slyšíte, to je sousedí nad náma, ty jo, něco staví. Ale to už je on mi dává armor. On má počítač. Overdose. Kde je ta Windows? Ovce spod, no čas, ale s počítačem. Tady. BIOS. Tak jak můžete vidět, tady ty stromy tady jsou trošičku jináčí. Protože byste si řekli, že jsem asi na Biom jsou plenty na stolní. Ne, jsem na stolní světě, který se jmenuje Realistic. A je to nádherný. Uvidíte v pozici. To chci hned teď. Jak se to aktivovalo. Jo, tady mám, jo, na Z-ku máte zvětší inventář. Jo, tady, G-čka. Ten je dobrý, to asi nechám. Pokud najdu něco lepšího. Jo! Za ty ránce já prostě hold. Ono, já si přesto fakt budu muset mluvit. To už je tady čtvrtý nebo pátý den, tyjo, za sebou od rána. A buší tady třeba takhle do večera, tyjo. Naštěstí, co jsem se dozvěděl, tak oni se budou brzo stěhovat, takže konečně už bude ticho ze spodlový doby. Stane tady nějaký dřevo a vidím před sebou planiny. A asi vím, kde se už ubydlíme. Jo, plánine, krásný. No tak už jim kde budeme bydlet. A je to nějaký barák nebo, ne, to je strom. No tak to je super. Co to je za, co Extreme Hills. OK, a hlavně tady oceán, což je super. Jinak bude vycházet prý update. To modpacku. Já bych vycházel buď zítra nebo pozítří, což je super. Protože ten modpack už není nejmladší, on je starý nějaký asi 3 roky. A sedím, že na tom pořád ještě pracuju. No, tak tady bychom se mohli ubydlet, tady to je pěkný. Taková obrovská polánina. Tady prostě si představte takhle zasadit ty stromy všude kolem toho. Vidím trhlinu, což je další dobrá věc. Hot! Jo, jsou tady hadi.
Bacha, jsou tady hadi. Tam je džungle, takže zásoby dřeva neomezený v podstatě. Ne, to není džungle. To je. Oh. Kde uděláme jeden trik. Protože to je v single playeru, ne v multiplayeru. Takže si zapnu tohleto. Oho. Aha, ok. Tohle, držte hubu. Au, poison. Tady jsou dva ty kytky. Jo. Tohle tady je dva ty. Hovičky. Tohle to. Když takhle rozšmelcujete. Tak vám to nic nepři... Tak vám to nedá žádný jídlo. Ale... Dostanete z toho tady šmůr powder. Jako najte se z toho a dostanete ještě k tomu nouzu. Což by jsme to vždycky na středověkým serveru, kde jsme měli biome jsou plenty. Ano, tohle z biome jsou plenty, rostlinka. A do prdele, když jste noc. Krafták. Quickly. Chci, je tady všude dost. You can only sleep at night. It's fucking night. Oh, dobrý, sweet dreams. Mám moc za zvuk, jsem se napil. A ty kretení nahoře, už mě starou. Co jsem to chtěl udělat? Dobrý, tak, sakérku. Ale ne, on tady je woodcutter. Tak to jsme si dost pomohli. Ježišmarja. Proč jsem řekl Ježišmarja? Protože je venku chumej, takže není skoro nic vidět. Dobrý, woodcutter, super věc. Hej, jo. Zastraný kytky. Jdeme si další materiál. Další důležitou je tady krumplo. Tak přesuneme se někam k plážičce. Já tady vidím takovouhle tu průklinku. Tak se tam je. Dobrý, ne, zastraný kytky. Zastraný kytky. Zastraný kytky. Ale tady můžu dát kytky. Tak je dobrý. Já chtěl udělat tohle. To, kde to sakra bylo, ten zoom. Jo, tohle to. Ten hovno. Já jsem se upřímně teďka zamotal do minimapy. Protože mi... Jo. Protože mi vypadlo, čím byl herkot zoom mapy. Tohle režimy. Jo, to dobrý, mám to. Hora na ty závorky. Tak super. Super, super trupr. Dobrá zpráva je, že máme kámen na pec. 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Můžeme se zakempit. Někde tady. Někde tady si jenom. Jako provizorní si to tady uděláme. Oh no. I found the iron. Hodně ironu. To geniální napad se mít. A mám místo kam... Ale ne, on tady bude se sův půdy daný.
Fuck, já to viděl. Ticho tam. I hate zombies. Oh, masičko. Kamarádské masíčko. Takže. Dobrá, prvá číslo jedna. Máme místo, kde žít. Prozatím. Dobrá zpráva číslo dvě. Je tady dosti materiál. Já tu dělám kamery páč. Prosím pro ten Hiron. Getting upgrade. Tady byl nahohle. Už jsem chtěl říct, že to nevypadlo. Tak. Já to úplně něco nemám udělaný a já... Ne, není to skrytá cesta. Není to slepá cesta. Pravidlo číslo jedna, když žijete v jeskyni. Zabezpečující cesty. A tady je zlato. Další železo. Uhlí, nejlepší společník v životě v jeskyni. Důvod? Masivní produkce torček. Máme. Já jsem modrej. Já určitě sežral šmouli esenci. La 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 la. To je dobrá kytka. Můžu žrát šmouly, ty vej. Co to bylo, proč byl červený? A díky za uhlí, kamaráde. Za Iron. Já uviděl. A tady je ta modná lepší jeskyně. Bych neměl být teďka v souhle výbavou. A tím, že jsem si nahoře neudělal respawn. Protože já si zapnu game. Já si nezapnu game mod, ale já se zapnu konzoli. Magickým tlačítkem open to LAN. A nastane si tady set world spawn. Tak. Takže 12 uhlí, 14 železa. Šmouli esence z koralu. Takže. Králíček, k čemu vůbec fůr, když jsem toho? V
Furt k ničemu. Furt k ničemu. Co jsem tu? Počkat, co to tady? Jo, tady je Mopikex. Tady je Picky z Endstone, z Grasu. Počkat, tady je... Brick. Ty vole, ty rány jsou strašné. Melonový pickaxe. Apple pickaxe. Cake. Ender pickaxe, to musí být. Wow. Nether star pickaxe, to dopadne, už toho nechte. TNT pickaxe. Magma pickaxe. Bedrock pickaxe, oh můj bože. Snowball pickaxe, blaze, slime, jo, tady jsem protektor, hele, baťohy, šmorjo, to bude na dlouho, ale od toho jsem to udělal právě, protože klasický survival vás omrzí, tohle to je lepší. Takže jo, tohle by byla Heresy Lords, dáme jsem se. A já doufám, že se vám první díl survival série z One Lifeu líbil. A pokud chcete dorazit na další streamy, sledujte náš kanál a odebírejte nás na Twitchi, který je v popisku videa. My se uvidíme u další produkce.